Takže v dnešním videu si ukážeme laserovou geometrii značky Hunter. Tato geometrie se skládá ze samotného zvedáku, z počítače, monitoru a z laserových snímačů. V dalším kroku spustíme program k seřizování geometrie podvozku vozidla. Tak geometrii provádíme na voze Škoda Felicie, takže dáme režim Volkswagen a Audi. Dáme začátek měření a seřízení. Zde zadáme základní údaje o vozidle, jako je poznávací značka. Vybereme značku a model vozidla. Zde jsou napsány požadavky na měření. Jsou tady, je tady vlastně napsáno, co musíme zkontrolovat a co musíme udělat před měřením geometrie. Jako je například, že musí být plná nádrž, pneumatiky musí být nahuštěny na stejný tlak a další věci. Zde máme napsané základní rozměry. Ty musíme zkontrolovat a značí nám to vlastně, jestli jsou v pořádku tlumiče, verování jako celek, a jestli není nějak narušena stavba toho vozidla. V této tabulce vidíme požadované hodnoty pro dané vozidlo a v pravém sloupci vidíme toleranci. Teď přistupujeme k samotné montáži laserových snímačů podle vyobrazení na počítači. Takže nyní namontujeme laserový snímač na kolo. Snímač musíme zajistit ocelovým lankem, kdyby se náhodou povolil, aby nedošlo k rozbití snímače. A snímač následně musíme zapnout. Pomocí vzduchového zvedáku zvedneme přední nápravu vozidla, aby jsme mohli vykompenzovat snímače na přední nápravě. Tak. Takže laserový snímač zaadaptujeme do vodorovné polohy. Stiskneme zde tlačítko, rozsvítila se nám červená kontrolka. Otočíme kolem o 90 stupňů, dokud se nám nedožne zde zelená kontrolka. Teď snímač opět zaadaptujeme do vodorovné polohy, stiskneme tlačítko, zase nám zelená kontrolka a opět otáčíme kolem o 90 stupňů. Prožne se nám zelená kontrolka, snímač zaadaptujeme do vodorovné polohy, stiskneme tlačítko a kompenzace kola je hotová. Takže kompenzace snímačů nám ukazuje hazivost kol, která jejich výsledná hodnota se nám zobrazuje na monitoru počítače. A jak už vidíme, je to 13 minut. A tento postup opakujeme u všech kol vozidla. Před spuštěním vozidla musíme odjistit tyto plošiny k dalšímu seřizování. Že pomocí tohoto přípravku zajistíme volant, aby se nám při seřizování
nepootočil a nenarušila se geometrie a pomocí tohoto přípravku zabrzdíme vozidlo, aby se nám při seřizování nijak nepohlo a neovlivnilo to geometrii vozidla. Takže další měření zjistíme zbíhavost, odklon a záklon kol vozidla. Toto měření provádíme pomocí natáčení volantu podle vyobrazených hodnot na počítači. Musíme vlastně mít vždycky v zeleném poli. Vrátíme kola do přímého směru. Tak zde vidíme, že je na přední nápravě špatný odklon, který je u tohoto vozu neseřiditelný. Tak je zde špatný příklon na levém kole předním, ten je taky neseřiditelný. A jediné, co se znáte u tohoto vozidla dá seřídit, tak je zbíhavost na přední nápravě, kterou si ukážeme, jak se seřizuje. A na zadní nápravě máme špatnou zbíhavost na pravém kole a u tohoto vozidla se zběhavost na zadní nápravě seřizovat nedá. Takže teď povolíme jisticí matku na čepu řízení. A samotné seřizování provádíme pomocí otáčením tyče řízení. A hodnoty se nám zobrazují na počítači. Tak po seřízení opět dotáhneme jisticí matici. Tak a zbíhavost levého kola je seřízená. Takže geometrie na tomto vozidle je hotová, zběhavost přední nápravy je seřízená, nic víc se u tohoto vozidla seřizovat nedá. Posledním úkolem je demontovat snímače, dát je zpět na počítači, kde se nabíjí a odvést auto pryč. Takže posledním krokem seřízení geometrie vozidla je vytisknutí protokolu. Na protokolu se nám zobrazí vozidlo před a po seřízení. Hodnoty před seřízením a po seřízení.